Žacléřskou základní uměleckou školou se 20. listopadu linuly skladby světově známých autorů, jako je Dvořák, Mozart, Verdi nebo Smetana. O výjimečnou událost se postarala vzácná návštěva. Pozvání přijala světová operní diva, německá sopranistka Majda Hundeling, tenorista Jan Vacík a klavírista Václav Šaroun. Všichni vystupují v největších halách světa. To bylo také znát na silných hlasech. Ani skromnější žacléřské prostory jim ale nevadily. My jsme se domluvili, že uděláme pestrý program a že prostě si to užijeme. A když diváci nebo publikum vidí, že si ty lidi, přestože odkašláváme a já nevím co všechno, téměř všichni jsme byli nastydlí. Jo? A takže, že nás to baví, že to děláme rádi, že to odevzdáme, tak pak to na ty diváky prostě působí tak, jak má. A to, že jsme chtěli po té Evropě, samozřejmě to nejde stihnout za jeden večer, to bychom tady byli 3 neděle a ještě bychom to nestihli, všechny ty autory a tohle, tak jsme vzali to, co z části umíme a z části, co třeba mňoukání jsme ještě nikdy nedělali. Byla to sranda, prostě byla grace, nadsázka, užili jsme si to moc, měli jsme na sebe. Moc jsme to neměli nacvičené, takže jako tu choreografii hlavně jsme si toto vymysleli, improvizace, ano. Bylo to takové i pro pobavení nás. V duetu Giacoma Rossiniho, který si zpěváci upravili na kvartet, se také představili hosté večera Rudolf Medňanský a Lucie Laubová. S Majdukou a s Honzíkem se známe asi 2 roky. S Majdukou jsem měl tu čest si zaspívat v Ostravském divadle Moravskoslezském, v Národním divadle teda Moravskoslezském, v opeře Otello, a tam jsme se seznámili a pořád jakoby cítím, nebo že mám jakoby ještě hodně rezervy technické, tak jsem poprosil Majduku, jestli by mi prostě nemohl Honzíček trošku poradit a pomoct. Právě jsem jednou šla takto na korepetici za panem Šarounem a potkala jsem tam Majdu, aniž bych ji předtím teda znala, to se musím přiznat, a byla jsem úplně paf a to jsem ji ani neslyšela zpívat ještě. Majda Hundeling má stejně jako Jan Vacík cenu Thálie. Vystupuje po celém světě a letos má angažmá také v Číně. Pro mě hlavní to, co akorát zpívám nebo na co pracuji, já mám stejný rada Janáček nebo Dvořák a Smetana. Jsem doma v Wagnerovským repertoárem a Strauss německým. Tím repertoárem dramatickým, protože jsem Němka, cítím se, ale taky moc ráda zpívám italský repertoár jako Verdi je pro mě jako Mozart. Oba umělci jsou velice vytížení a samozřejmě jsou zvyklí zpívat ve velkých operních domech a po celém světě. A možná jsme byli nejmenší místo, kde vůbec vystoupili, a řekl bych, že dozrál prostě čas k tomu, že se podařilo prostě to uskutečnit. Moje práce samozřejmě je být trošku tím psem, čili hlídat jako zápis a nechat trošku to samozřejmě i tu svobodu, a aby to bylo jako poctivý. No. To je práce korepetitorů. Velice rád jezdím do menších měst, protože vždycky jako je to příjemný, milý prostředí. U vás bylo úžasné, že jste skutečně přišli vlastně plného sálu a bylo nádherný, jako nádherná vzájemná konstelace. Letošní koncertní sezóna bude mít přes zimu v Žacléři pauzu. V plánu jsou teď vánoční akce. Rozsvícení vánočního stromu 1. prosince a vánoční koncert ZUŠ 18. a 19. prosince. Po novém roce se jako první z hostů Klubu přátel hudby představí muzika Florea, a to 13. února.